Ahoj, dnes bych vám rád představil mobilní aplikaci Hradí České letecké, pomocí které si jednoduše zalogujete situace, které zachytí vaše dashcam kamera v autě nebo na motoru. Pokud z nějakého důvodu nemůžete využívat integrovaný zámek ve vaší kameře, můžete si situace jednoduše zalogovat v mobilní aplikaci a domácí je následně zvolat. Aplikace funguje bez přístupu k internetu, nemá přístup k vašim dalším aplikacím, zprávám, hovorům, nemá právo vyčítat z vašich paměti, přístup k fotoaparátu a nic podobného. Aplikace je ke stažení na Google Play, vyžaduje verzi Androidu 8.1 a vyšší, to znamená, že váš telefon by neměl být starší 5 let. Aplikace nevyžaduje přístup k internetu, veškeré logy se ukládají přímo do paměti. Ovládání aplikace je jednoduché, volíte si jednu ze čtyř situací, nehoda, nedání přednosti, nepoužití směrovky k ostatní. Mobilní telefon vám potvrdí uložit a následně si v seznamu událostí zobrazíte seznam vašich uložených situací. Odkaz na aplikaci naleznete v popisku videa. Suzy, ty jsi z Brna? Jo. A víš, jaký je rozdíl mezi Starobrnem a Klitorisem? Klitoris chutná po stránkách jen prvních 5 vteřin.